Příjemný dobrý večer, milé dámy a milí pánové, tady na studiu Morava. Já jsem dostal několik dopisů, když jsem vám odvysílal poslední díl Holek Podhrázkých Ilonky a Ivanky a z jejich návštěvy festival v Krucemburku, že byste raději prostě viděli zase nějakou tu komunikaci. A protože Ivana v poslední době je hodně pracovně vytížená, a samozřejmě, že ta práce jí dává i hodně zabrat po fyzické stránce, takže musí odpočívat, tak moc nemá čas právě na tuto channelingovou komunikaci, ale mám přislíbeno, že jakmile trošičku bude zase v pořádku, jakmile bude se cítit, protože ten channeling je velice vysilující, takže zase něco natočíme, připravíme na to nějaké zajímavé otázky, ale protože vznikl channeling, který jste ještě neviděli a který právě proběhl na Krucemburku a který je avizovaný pro svobodný vysílač a pro naše studio, takže já za to oběma děvčatům strašně moc děkuju a vás samozřejmě pozvu na tento pořad, který právě bude o tomto channelingu, o přímém spojení s Ebe Olie, s bytostí z 12D. Takže já jsem měl tu čest udělat tenhle ten úvod a samozřejmě jsem rád, že zase vám můžu připravit nějaké nové zprávy, které přišly právě od této bytosti a doufám, že budete rádi, že zase Iva komunikuje a že vám tyto informace můžeme zprostředkovat. Takže já vám přeju příjemný poslech, dámy a pánové, a nejenom příjemný poslech, ale samozřejmě i příjemné pokoukáníčko. Takže já se s vámi loučím, zachovejte nám přízeň, přátelé, a lajkujte nás. Opravdu píšte děvčatům komentáře, protože oni potřebují vaši podporu, oni jsou v tom sami a ani byste si takhle nepřipouštěli, ale když my takhle vysíláme a teď sedíme u těch počítačů a mluvíme do té obrazovky, která je před náma a představujeme si vás, jak nás posloucháte, jak máte třeba příjemný den, kdy nějak pracujete a teďka, co si budem říkat, za okny je tma a prší tam, začal takový podzimní čas tady u nás v České republice a tady na Valašsku zvlášť, listí žloutne a padá, zkrátka všechno se takhle pomaličku uspává a my budeme mít čas na to se více spolu spojit a zase si něco zajímavého povědět. Tak napište děvčatům něco pozbudivého a samozřejmě vás poprosím, abyste i naše studio propagovali, abyste je šířili po svých sítích, abyste to lajkovali, abyste si nás přidávali samozřejmě do odběru, protože to je pro nás důležité šířit tyto informace, oslovovat vás a vy nám v tomhle můžete právě touhle činností pomoct. A já vám za to už teď děkuju. Děkuji za sebe i za děvčata a přeji vám příjemný poslech a pokoukání. Dobře, to je jeden. Takže je to komunikace s Ebe Olie z 12. dimenze. Jsme tady v Krucemburku, Štíří důl. Zdravíme všechny posluchače Rádia Svobodný vysílač. A budeme komunikovat s Ebe Olie a Ivanem. 12. dimenze, dá se říct, co nejvíc dimenzí. A řekneme ještě datum, takže dneska je 19. srpna 2020. Jo, září, ono už to pochopuje. 19. září 2020. To už je naše náš problém. Tak, abychom věděli datum. Datum je čas a takové to... Takže můžeme začít hlasit víc, ať je to slyšet. Já se tě požádám. Aleluja, vítám vás. Jste pod tlakem vyšší mocnosti, která vás dala do sítě zajetí. Jste v čárech kódů naprogramovaní jako bioroboti
protože nemáte ještě zcela otevřené vědomí. Naše loď se nachází v jiné části vašeho prostoru. Svítí obdélníkově proudem, laserem vás říkat, plazma, laser, geometrický symbol. Naše loď se nemůže přiblížit blíže, protože je plazma nízko frekvence. Nemůže laser vstoupit přes plazma níž, abychom mohli zasáhnout váš kyslík, který momentálně moc ubývá. Ubývá na síle. Naše loď signalizuje plno částic programů, které tam sunem pomocí naší energie a sledujeme váš prostor přes plazmu. My jsme neutrálně ve vakuosféře. Lidé se jako lidský druh musíte zrodit spolu s planetou Terra, Země a Gaia. Jedno a tatéž. Je to jedna planeta s více názvy. Musíte postoupit. Nesmíte poslouchat program zla, chaosu a děsu, protože to vám odbourává to vaše bytí, čisté bytí, nesmírná, to vaše pravé bytí. Vy jste jako bioroboti. Opravdu jste už je vše v programu. Jen neprobuzení to nevidí, ale probuzení cítí. Bolest hlava, únava, deprese, vše teď bude dopadat na neprobuzené lidi. Probuzené se tomu umí vyhnout a dematerializovat tento stav. Protože si uvědomili a dřív se probudili, než přišel tento program.
než tento zásah zla, biologická válka především, vše je na úrovni války. Vy jste hlídané bytosti lidské. My vás vyvinout, ale nedotvořit, ale čekali jsme jen, jak to vědomí se v těle udrží. Jak co zkusíte? Zkouška. My zkoušíme. My jsme z 12. dimenze a my zkoušíme. Máme vše pod kontrolou. My nejsme šedí, béžoví jsme, ale hezčí jak lidský druh. Protože my máme kosmické vědomí a tím se řídíme. A to je to krásno. Krásno existenční, krásno multidimenzionální. My nejsme strašáci jako u vás loutky, jak jste. My máme výboje. My se dokážeme měnit vzhled a vše. My jsme reptilní rasa, která se mění ve zlo, ale my se měníme v dobro. A dobří jsme. U vás na zemi se měníme v dobro, protože naše loď zaznamenává z jiné dimenze, jak ten váš svět je zlý, pohlcený temnotou, temnýma silama zla. A my se měníme v dobru, jinak by to naše složky nevydržely. Takže musíte vědovat vašim vůdcům. Vy se nesmíte naprogramovat zem. Protože žijete ve válce momentálně. A jediný krok je obrana. Spirituální obrana nás, vás, všech. My jsme frekvence 12. dimenze. Vše je frekvence. Zdroj energie. Jelikož čas neexistuje. Vše je propojeno s nekonečným atomem. Naše DNA je ve stavu molekulárně aktivním vůči lidské DNA, která je deaktivovaná momentálním hmotným formě. Momentální formě jako. No. Lidé si musí aktivovat fyzickou formu DNA i vnitřní formu DNA.
Vaše tělo obklopuje mnoho buněk. Ano, Ilona o tom četla dnes. A mohu potvrdit, že minulý symbol v obrazci poli měl část DNA ze slunečního systému, ne naší rasy, ale jiné rasy. My spolu soupeříme kvůli Ivana vědomí. Tak to nebyl náš symbol v poli v obrazcích, ale byl to z jiné rasy. Od slunce, z druhé strany slunce, z portálu druhé strany slunce. Symbol DNA. Tam samé molekuly. Naše loď je momentálně vymklá vaší atmosféře, vašemu magnetickému pólu, odstraněná, odkloněná o několik stupňů. Tvoříme plazmu z větší hustoty. Plazma je i z hmoty, ale atomy z hmoty. My tvoříme teď plazmu z větší části hmoty, která má vliv na naši loď. Tam plazma má jiný úkol než vesmírná plazma, než gamma záření. Gamma záření má též plazmu, ale naše loď je přizpůsobená také na plazmu, ale jiným principem. Naše loď se kolíbe. Jsme ve fázi strachu se přiblížit k vaší zemi. Máme obavy. Reptiliánská rada a rasa řídí váš každý pohyb pod povrchem i nad povrchem. Jsou všude kolem vás. Oni se umí i dematerializovat, kouknout na vás, ztratí se. V okamžiku se objeví a mohou moc ublížit. Vkládají čipy do všech možných tkání vašeho těla. Do nejtenčejších vláken vašeho těla. Vlákna. Vašich buněk. Oni kamuflážují svůj vzhled. Zrodili se z metamorfózního druhu a hologramického druhu. Když vystoupí ze svých buněk a baněk, které mají pod povrchem vaše země, které jsou tak skryté, které nikdy neuvidíte, tak vlezou na povrch tělem a začne okamžitě hologramem zářit. Začne okamžitě hologramem zářit a v okamžiku se jim přemění metamorfóza, což jde prvně od nohou až k hlavě. Páteř je docílená nejdále. Tak. Olie sdělit,
jsou i milé reptilioidní druhy. Jako Anunnaki jsou negativní i pozitivní. Ano, jako lidé. Tak stejně i reptiliánský druh. Ale těch je menšina. A ti pozitivní reptiliální druhy, co jsou pozitivní, žijou na povrchu nejvíce. Protože nepoužívají tu metamorfózu. Ti, co jsou negativní, ty většinou potřebují právě tu metamorfózu, kterou se obnovují své tělo, a hologram. Protože negativita by jim vstoupila do pozemského těla, jako na povrchu, kdyby žili, bylo by to okamžitý nářez. Oni musí pod povrchu ty negativní toto tvořit. Pozitivní reptiliánská rasa vytvoří úhel laseru, který mají ve svých lodích. My máme plazmu. Reptilioidi mají laser v lodi. Musí vytvořit laser z lodě, aby je zasáhl světelný paprsek spojený napůl s božskou částicí DNA, aby se trošku vyrovnala lidské DNA. Takže oni se mění jinak. Tě reptiliální druhy je více reptiliálních ras a druhů. Takže se musí vyměnit paprsek a fungují na jiném principu a chovají se více jako lidé, nejistí, ty nejsou ve vládách. Ty jsou v obecenství, v lidském druhu, i když se taky kamuflážou, ale jsou trošku lidský. Ale z podpovrchu tam už mají trošku zařízený svůj řád, svůj dimenzi, takže ty už musí hodně na sobě pracovat, aby získali to lidské tělo, které se jim právě hologramem, který používají, může v televizi, v rádiu, ve všech těchto systémech, ovládání, televize, rádiu, všechno, může právě zneškodnit. A kolikrát, když se tady to zneškodní, odbourá, tak oni se odkryjou, nešifrujou. Ale jsou i programy, kde dělají schválně v televizi, že to je reptiliální druh a není to pravda. To se pozná. Pozná. Pozná se to. Dneska máte vybavenou technologii, která kamuflážuje právě tuto pravdu. Aby lidé mohli potvrzovat, že je to pravda, není to pravda. Tak, jestli máte někdo jaké třeba otázky? Mě to tak napadlo. Aha. No. Ten, no. Máte někdo? Můžete se zeptat na něco, budu ráda. Dejte nějakou otázku. Spisovatel Jan van Helsing, jestli ho znají a jaký mají názor na něj. Napiš se to? Jan Helsing. Ano, identifikace je pozitivní. Možná. Jo, pozitivní. Není to reptilioidní druh. Olie má spousty ve vědomí, v záznamech i na své lodě, ve své lodě, v komputrech, záznamy o reptiliodních rasách, co se plouží a lodi přelodňují mezi vaším lidstvem. Takže teď máme novou identifikaci, nový kódy,
tady na to rozlišování, aby jsme mohli více zaznamenávat toho zla. Takže usoudíme, kdo je víc silnější. Vím, že lidé jsou slabí, reptilní druh je silný, ale my máme záznamy, aby jsme mohli v případě nouze zasáhnout. Když bude nejhůř, oni se ozbrojili, oni vylezli z podpovrchu v tou plazmou a hologramem na povrch. Ale oni tím hologramem nejsou právě, se dematerializují tím hologramem. Můžou se zviditelnit i zdematerializovat, ale ty hodní, říkat olie, ty jsou normálně mezi obecenstvem. Zajímavý, ne? To napadlo, když je ten Helsing spisovatel identifikován nej jako pozitivní, tak co se zeptáte na Babiše? Na Babiše, co se na Babiše, no. Na Babiše a Okamuru. Na Babiše určitě. Kot chaosu, Babiš, vaše celá vláda je pod kódem chaosu. No? Oni jsou ovládaní právě z podpovrchu, Pentagon a Washington, tam je největší zlo i Pentagon a Washington napojení a ovládání jako loutky ve vašem systému. Oni vás pak musí řídit. Oni se neukážou přímo lidstvu. Oni mají pod sebou ty vůdce vaše, kteří jsou už loutkama. A vy jste ještě většíma loutkama. A musíte si něco udělat, musíte zasáhnout. To je proti silem zla. Co máme udělat? No. Babiš je jen loutka odovládaná programem, zla. On je obyčejný člověk, který má vygumovaný mozek. MK Ultra je ovládaný z Pentagonu a z Washingtonu. On je moc na mobil. On už tak pod povrchem ovládají. On je naprogramovaný. Celá vláda. A jsou vaše vláda momentálně moc spí, je neprobuzená. Musí obnovit svoje DNA, které spí. DNA je i pineal gland. Vše má svoje DNA. Celý tělo, i vědomí má své DNA, i celý vesmír má svoje kódy DNA. On miluje zvířata. Každý člověk u vás. Ale pokud zasáhne Miku Ultra od reptiliánské rady, rasy, tak vše se deaktivuje. Vše je jinak. Zeptejte se ještě na to Okamuru. Okamura. Okamura. Nebo nějakou jinou otázku. Ano. On je stejný systém, ale má více probuzené DNA. On je pod pantoflem. Má se říct
politicky. Jo, jo. Já se o politiku nezajímám. Jako. Jak se dá z toho systému vystoupit? Jaký je první krok, který by lidé měli udělat, no, aby se osvobodili? Svobodili. První krok, kde začít? Právě to. Jo, jo. Já se o politiku nezajímám. Jako. Jak se dá z toho systému vystoupit? Jaký je první krok, který by lidé měli udělat, no, aby se osvobodili? Svobodili. První krok, kde začít? Lidé musí začít zevnitř sebe. A řešit sebe. A uvolnit napětí, frekvence svého těla i duše. Musíte vypustit síly temnoty, síly destruktivní temnoty, která ničí vaše bytí zde. Teda jste si z minulých životů sem přinesli sami. Každý člověk z minulých životů měl průvodce a on ukázal vaši cestu. Vy jste řekli, chcete jít sem, buď půjdete tam, tak jste šli tam. Buď půjdete sem, tak jste šli sem. Má každý, když umře v té dimenzi, má svýho průvodce. A nesmíte je zlobit. Je to špatné, pak se to může zvrtnout. Karma je tím spojeno. Musíte probudit buňky svého těla, musíte odehnat strachy svého těla, vyprogramovat z buněk ze celého těla tento negativní program. Oni, to je síla temnot. Chaos. Ale biologická válka a vymření je právě potom na hranici. Pokud zabráníte tomu, pokud spojíte síly vědomí probuzeného. Ano. Ano. Toto říká i arkturiánská rasa. Plejádská rasa zaspala určitý program teleportačního prostoru. Určitý rase se neotevřel z plejád portál ve vaší sluneční soustavě od slunce, neotevřel se portál. Vše je namířeno ze slunce, od slunce. Protože to je sluneční systém, vaše plejády se nějak neotevřely do tohoto systému. A plejády jsou teď bokem vaší oběžné dráhy, ztratili program napojení, protože ztratili spojení s vaší multidimenzí. Věděli, že mají program, byl jim odblokován právě kvůli špatnému portálu. Takže oni čelí teď špatným dojmem arturiánem. Tvořili totiž spolu část portálu, protože arturiáni též pochází z vašeho slunečního systému. Takže porušili tak nějak dohodu ty mezigalaktické radě. A no. To vypadlo. Napojení? Ne, dobrý. Radě
Byla deprivaně, nebyla mi na to. No, to se stává. Ne, v poslední době jako chlapě. Ne, ne. Hudba. Jo, nevím, nevím. Víš, se... Ne, jsem ho pojmenovala. Arturiáni. Spojárny. Ne, nevím. Nemohli spojit spolu pak. Anos, Ivana, Plejádi, Plejáďané měli určité spojení, ale žádný astar neexistuje. To je jen výplod jména. Oni se nenazývají jménem, oni jsou svý. Proč by měli ze sebe dělat nějaký jména? Plejáďané, všechny rasy. U nás lidé dělají kódy jmen, ale my řešíme také kódy jmen, pokud se to týká lidské rasy, protože lidská rasa na to zvyklá. Ale Ashtar je jinak. Je to Esher. Esher je kód Plejády, a není to muž u vás ani žena. Je to Esher. On provokuje svým násilným sklonem s odklonem své lodě, která vysílá laser do vaší atmosféry nad vaším... nad... magnetickým polem, magnetický kruh kolem slunce, také korona, vše on následuje jako vůdce nedokvělnosti. On nemá jasno ve slunečném systému. On bortí barikády. On, jeho sousedé jsou na oběžné dráze a pomáhají jako Arturiáni a Olie, který je vzdálen vaši zemi pomoci, atmosféře. Ale Esher není ten pravý, jako Ashtar. Není to Ashtar, je to Esher. Vy to nazýváte, jako vás učili ve škole, nazývejte jména tak a tak. A vše má přesto jiný původ. Vy jste se přece sem přišli naučený vodinu, zvěst. Vy jste se tady učili jenom malichárnosti. Vše nařízený vládou, nařízený učiteli, kvůli peněz, kvůli všemu, kvůli systému. Ale musíte věřit sobě a tomu, jak to chodí. Napojení do vesmíru, vědomě, ne takhle v systému, tomu pozemské, no? Nestačíš psát? Ne. Takže... Ivana se setká s Plejády astrálně, ano. Vím, že na to hodně myslí lidi. Momentálně, možná, anebo i ne. Že astrální zážitek a sher není. To je druh Nordic soused Plejády od slunečního systému. Též podobná rasa. Jako u vás černoši jsou jiní jako běloši. Tak Esher, Plejády, Nordy, podobně jako u vás. Ta evoluce takhle zkrátka vznikla. A my tvoříme sílu hierarchie. Ne jako Plejáda. My máme hierarchie, jelikož jsme z 12. dimenze, my máme hierarchii. My nejsme žádní dobytci.
věci. Vím, že lidé smýšlí, že my jsme z rudy. Ne, to více lidé. Jejich systém, lidský, to je zrudnost. Podívejte se do sebe, tam je ta krása. Ne kolem sebe, na těla se vůbec nedívejte. Tam není krása. Ta krása je uvnitř vás. Ani v mobilech není krása. V těchto systémech nikde není krása, jenom uvnitř vás. Musíte myslet a smýšlet kosmickým srdcem a kosmickou láskou. A sebeláskou. Ale ne kontrolní láskou. Kontrolní láska je škodlivá láska. Nesmíte být naivní a namyšlení. Ne, to ne. Sebe všeobjímající láska, obklopující všeho láska. A tím vytvoříte jiný svět. Zaniknou reptiliodní rasa, půjde zpátky do své dimenze pod povrchem. Pokud vy více budete vysílat frekvence lásky, tím oni více půjdou do svého ukrytu pod povrchem. Jelikož oni se lásky bojí, takže zpět půjdou do své dimenze. Tam patří. Oni chtějí to větší, ten větší prostor. Všude je časoprostor, i pod povrchem. V jádru. Jádro země, napůl je dutá, země napůl není. Takže všude potřebuje nějaký prostor, pod povrchem, nad povrchu. A oni získávají víc toho nad povrchu. Proto se musí extra měnit to metamorfózu, musí se měnit všem hologramama. Takže je to, musíte jít. Musíte se zpamatovat. Olie říká, zapomeňte na zlo, které vás odeplouvá. Síle zla útočí na povrchu. Místo, aby byly skryté pod povrchem. Oni, reptiliodní rasa, mají uzavřené dveře. Mají kovové dveře ve skalách i mimo skalách. Mají i pod skalama kovové dveře, které mají znak, jako ulita. A toto budete používat lidé, pokud se tu vytvoří jaderná válka. Lidé nebudou moc dýchat, bude jiný vzduch, bude jiná barva ovzduší, bude cihlově jako kovořová. A lidé nebudou moc dýchat, tak budou mít na barákách tento znak. Budou označkovaný jako čipy, všude budou čipy označovaný, tak budou i baráky označovaný, z nás označkují vás. Reptiliáni stejně, jako mají pod povrchem označkování, označkují se vás i na povrchu. Pokud nezautočíte, můžete bojovat proti něm. Putin. Takže Olie sdělit, naše loď má frekvenci jasu, který září frekvenci červeno-modré vibrace, vibračního světla, který zaznamenává paprsek odklonění lodě plazmou, který od tu plazmu odkloní o několik stupňů vám neurčitých. My máme jiné stupně než vy odklon. 180-90 my máme jiný dotační, my máme jiný odklonění, jelikož my cestujeme časoprostorově, teleportačně. Takže my jsme čup a jinde. Takže my máme jiné odklony. My nemůžeme, tak my musíme rychle se odklonit všude. Časoprostorově. Portálně. Portály, časoprostory, všechno spojené.
Brány se teď ve velkým otevřely v tomto časoprostoru. Proto je možné, že budete teď vídat jiné entity, jiné bytosti. Vždy se otevřely strašně moc nových prostorů, jelikož zestup země už zešel. Takže teď bude hodně otevření hvězdných brán. A hvězdné brány si vy lidé musíte chránit. Nesmíte je podceňovat, protože tomu nerozumíte. A mohlo by se stát, že se deaktivuje určitý úhel té vězné brány a mohlo by to uzavřít i vám dimenzi, která prolíná těm dalším dimenzím. Jelikož kosmický řád otevřel toto, aby to tak bylo, tak to nemůže se z vaší lehkomyslností zrušit. No. Můžu se zeptat ještě na toho Putina, jestli pomůže. Jo? Jak? Já? Putin, jestli pomůže Putin. Hodně lidí smýšlet, že Rusko Putin je Nordic rasa. Ne, není. On nemá v plánu s nimi nic společného. Nordic rasa je na jiné úrovni. Rusko a Amerika společný jaderný arzenál. Čína je naivní. Neutrální, ale naivní. Tam nevznikl vir, jak vy lidé myslete. To je destruktivní plán pro chaos a pro vakcinaci a pozor na testování, něco strkat, jako reptiliáni rádi strkají do nosu, do rukou, do noh, do zad, šipy. Takže obyčejně správně testování nesmí být bolestivé a nesmí být nějaký zákrok jako operace. Musí to být správně jen lehce. Takže testování a čipování už je propojeno společně. Tím testováním už ty lidi se dostávají do fáze očkování. To biorobotismus, nanotechnologie, biologické zbraně, nanotechnologické zbraně a to je. Ano, satelit retušování kosmické lodě nad oběžná dráha. Momentálně byl to plán, protože arturianská a plejádská rasa a naše rasa byla na oběžné dráze v době vypuštění satelitu. A on má Rochvilt, nebo jak se jmenuje, ne, já to, jo, to cítím takhle jako, slyším telepaticky. No, jako očkovací zbraň. Takže on, satelity a 5G, vše je biologická zbraň, on s ním spojený. On vypadá jako v luně beránčí, ale on je ďábel. Jo, v luně? Jak to řekl v luně? Já se tady pamatuju právě, že nevím. Já to překládám, jak to slyším. Já to nerozumím, ale říkám, co říkám. No, jako ten je reptilián. Kdo to byl? Ne.
Tak a těbe ještě něco sdělit z ruce, protože se koupila večeře. Čili to byla nemá zajímavý pomět. Nebo na co se chcete ještě, nebo něco, nebo co on chce ještě sdělit. Nechcete zapadnit. Ne, čili že olie je momentálně plazma slábne, bylo hustota, ale slábne. Nad stratosféru již, ne už nad atmosféru. No, kolik vás je v lodi? Loď je dematerializovaná momentálně, takže nulo. Olie se též dokáže dematerializovat, pokud houstne plazma a již pak slábne. My raději, jelikož máme ty destičky na hrudi a ten počítač nám to zabírá frekvence a signály, takže my, aby jsme nedostali výboj do našeho těla hůženatého, tak musíme se dematerializovat, když loď je v plné aktivitě. Takže, jde to samozřejmě, no. Co to pohle, to neberu, jestli... Neberu, jo, něco o tom neberu. Neberu je... neurčité poloze úhlu. Nibiru je v hologramu obalaném, reptiliánami skrytém. Ona byla a je někdy odkryta, ale je skrytá reptilionní rasou. Protože oni čekají na okamžik úderu. Na to, co má přijít ze všim. Ještě můžeme jednu otázku. Všechno další. A kdo stojí za tím Elonem? Ano, rasa z jiné galaxie spojená s reptiliální rasou. Z jiného systému. Oni mají spolu mezigalaktickou radu. O té rase se nemůžu zmiňovat, jako ani o planetách se mi nemůžeme zmiňovat. To nejde. Planety nemůžeme zmiňovat, ani druh bytostí jaksi nemůžeme zmiňovat. Na to máme určitý zákony. Vesiluje, no vesiluje. Tak jo, tak. A to něco sdělí, aby se nás držovali. Co nám poradí na závěr? Ano, jo. Co poradí? Olie sdělit. Buďte v lásce a v míru. Vyčistěte vše ze svého těla, z programu mysli. A meditujte, uvolněte se a dostaňte se do tého stavu, s kterým jste sem přišli na tento svět. Jelikož si to nepamatujete, ale přitom už jste dávno naučení. Vy se učit nemusíte, jestli s tím sem přišli. Programujte se a přijdete na to. A takhle se projeví to otevřené vědomí. Musíme udělat nějaké meditace.
Já přesně. Mazec, no, a to bude zase, mi bude zase komunikovat jako šlapet. Já jsem zvyklá, protože já už jako, mi to nebudu hlavit. Moc děkuji, já jsem hodně, protože jsem myslela, děkuji, když nahoře, protože já si musím taky trošku meditovat a uvolnit. Když já nemůžu být na ně napojená, já si myslím tak trošku jako meditovat. Děkujeme, vytříštět myšlenky z hlavy. Vytříš, úplně vysekat, dá se říct, jako musíš to úplně vysekat. Pozdravujte vaše kamarády. Vyvražit, tak nějak vymyšlet. A vaše sousedy, pozdravujte, jo? Ano, ano. Olie, vítat všechny kolem beze strachu. Odpojte se od programu strachu. A kolosu. Když biologická válka už je v programu, ale vy se musíte odpojit, abyste ji nedovolili vstoupit. A Ende, ještě se chci zeptat, no? Jestli teda je ochotný komunikovat takhle do rádia do té Havaje, na tu Havaji. Do té Havaje? Ano. Jestli... Jo? No, se odpočíne někdy, že? Klidu. Ano, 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 ano. Mně to jde tak, já, že já můžu bez tabulky mluvit, bez tabulky mluvit. Ne, bez tabulky, bez tabulky. Ebe, děkujeme moc. Už to bude i ruka od toho. No, ale já můžu, ale ona když třeba komunikuje bez tabulky, tak je ona řekne, to je z té hlavy, tak je to jako nemůže hodně. Ale přitom to jde, my jsme tak zvykli, to je zvyk. Já to musím dělat takhle kolední, no. Ale to je i zvyk to. Ale když se soustředíš, tak ono jsme hodničko. Já musím vědět takhle. Už to tu dobu musí vědět. No, víš, já jsem nebyl, no. To už jako je zvyk, tradice. No, zvyk, ale jsme jenom takhle. Já musím vědět, jak mám dělat. Děkujeme moc. A co bude? A tam ještě rozloučí. Já jsem si rozloučil, co bylo? On je on a ona. Takže ono je to vlastně bezpolnomní bytost, takže ono nám má to nejlepší dneska. Dobře, děkujeme. A co může přijít? Nejlépe asi nějak biologické plazmu, tak asi. Jahu. Já jsem se narodila značně s trošku zvláštním způsobem. Tak jo, takže. Ale, já, o. Aleluja, o. Děkujeme Bohoře, klid, mír. A vesmírný srdce mi napojeme. Řekl, že máme vesmírný srdce. Já z vesmíru rozumím, že rozumím. Hodně tak, jo. Vy nesmá, my jsme přišli do dělat. Pěkný, to bylo vyčerpávající, ne? Nebudeme. Ani ne? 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 Na nás vidí, ne? Jo, jo. Čau. Co, končíme? Jo, ano.